Tak, jste připraveni? Vy taky? Ano, i my. Vítáme vás, milí hosté, pánové a maminky, pohodlně se usaďte a zamčete pustinky. Budeme se na vás všichni těšit, hezký dárek chcem vám dát. Když se vám to bude líbit, můžete nám zatleskat. Všechno
účastník. Já jsem ta slečna, je to najednou. Láska neskutečná. Na světě mě tak nic netěšilo. Teď mi přijde, že je bezvadný. Mně se taky zdá, že je to milo. Přibrala jsem kilo za 2 dny. A už jsem ji prosím vyvolila. Právě toho muže za muže. Řekla, že to způsobila síla, která všechny síly přemůže. besídky, tak tam rozdáme nějaké hudební nástroje. Ale mě Co, že by bylo to prostě zase?
Přejeme vám všem krásné Vánoce, šťastný nový rok. Další besídka bude, doufám, až na svátek mami. Krásné Vánoce. Adámek Štaněk s náma půjde. Který? Maurinko. Ještě se učíte. Ukloni se ještě. Leontíka. Děkujeme se výborně. Prosím, tam jede kupy. Prosím, Jonášek Srně. Prosím, Rodička. Martineka. Panoušek. Prosím. Vojtišek. Ondřejček Kudlička. Hlavou otevřená potom, že?